Dobrý den, vážení posluchači, jmenuji se Zdeněk Suchánek a jsem vedoucím projektu Národní inventarizace kontaminovaných míst. Dnes vás seznámím s jedním z tématem aplikovaného výzkumu. A prezentace má název Životní cyklus průmyslového podniku z pohledu poznatků získaných v projektu inventarizace kontaminovaných míst. Dnešním tématem je čas. Čas má souvislost s kontaminovanými místy. Kontaminace vznikla, byla, je, bude, nebo je odstraněna. Jak prosté. Čas je v oboru evidence průzkumu a odstraňování kontaminace kontaminovaných míst dominantním fenoménem. Kontaminované místo můžeme sledovat od vzniku, trvání po odstraňování kontaminace, například sanací, nebo po ponechání k přirozenému snížení kontaminace procesu přirozené atenuace. Ale kontaminace v čase a prostoru se také může šířit, reagovat s vodním či horninovým prostředím, s jinými kontaminanty a to za vzniku nových kontaminantů a tak dále. Je to složité. Dnes tedy jen velmi stručně pár postřehů a úvah. V projektu Národní inventarizace kontaminovaných míst se několik let pokoušíme o co nejúplnější podchycení a základní vyhodnocení kontaminovaných a potenciálně kontaminovaných míst na území celého našeho státu. Při řešení projektu v roce 2018 až 2021 jsme získali řadu zkušeností a poznatků o vývoji průmyslových podniků v České republice. Národní inventarizace pokračuje do konce tohoto roku inventarizací po okresech. K 20. září již bylo inventarizováno 81% území České republiky. Máme hotovo 5 krajských zpráv, schváleno je 7827 záznamů. Na obrázku ty světlé okresy ještě nebyly inventarizovány, nicméně na nich se již pracuje. Například do několika industriálních areálů, sledovaných v různých obdobích vzniku, existence a zániku historickými a aktuálními ortofotomapami a leteckými snímky, vám chceme demonstrovat typická období výroby, včetně vzniku, rozmachu, útlumu, destrukce areálu, stavu brownfieldu a zahájení nové investice nebo jiného využití podniku či pozemku. Zaměříme se na příznaky vzniku a následku kontaminace horninového prostředí a vodního prostředí u několika průmyslových činností a probereme to na 12 ukázkách. Pro potravinářský průmysl 2 cukrovary v Modřanech a v Hrochově Týnci, v chemickém průmyslu rafinerie Ostrava, Ostramo Blček, Laguny Ostramo, pro koželužny máme příklad koželužny Tanex Litoměřice, koksovny, bude to koksovna Karolína Ostrava, strojírny, objekt dnešní arény, Saska arény, ČKR Lokomotivka, sklárny, bude to sklárna ve Vsetíně a jako příklady železářských areálů tady mám buď Koněv v Kladně a komplex Liberty Ostrava. Na obrázku vidíte lokalizaci těchto případových studií. Vidíte, že 4 jsou v Praze a v okolí Prahy, 1 u Chrudimi a bytek na Ostravsku a na Vsetínsku. Životní cyklus můžeme chápat z různých pohledů. Nejběžnější je ten životní cyklus člověka od kolébky do hrobu, který se metaforicky přenáší i na další názory na životní cykly staveb, výrobků, podniků. Tedy přikročme od tohoto člověka k podniku. Životní cyklus budovy je
obvykle pojímán v cyklech nebo v úsecích cyklu od těžby surovin přes výrobu materiálu, dopravu na staveniště, konstrukci budovy, provoz budovy, demolici, k recyklaci materiálu. A obdobně u stavby je rozlišován úsek definování či vytváření toho záměru, úsek plánování, projektování, realizace stavby, provozu, likvidace stavby. Životní cyklus podniku sám o sobě je spíš cyklus ekonomický, který znázorňuje v čase vývoj příjmu a výdajů. Má typickou křivku tohoto asymetrického kopce, zachycuje období růstu, stabilizace, krize, zániku podniku. Typický je životní cyklus produktu, v životním prostředí nejčastěji analyzovaný, od těžby surovin po konec životnosti výrobků s malými cykly znovu použití či větším cyklem recyklace materiálu. Tento životní cyklus produktu se dá vyjádřit i ekonomicky. Na křivce vpravo dole vidíte vývoj zisku, vývoj objemu prostředků, objemu výroby. My se pokusíme životní cyklus zjednodušit, ty jednotlivé úseky nebudou časově proporční kvůli znázornění, ale budeme na grafech ukazovat něco jako efektivitu podnikání, to znamená nějakou křivku těch typických oblouků nahoru a dolů v čase. Budeme sledovat úseky od stavu původního areálu, pole, lesa, přes vznik stavby či zařízení, poplný provoz, ukončení výroby, opuštění areálu, po destrukci a sanaci vzniklého brownfieldu až po novou výstavbu či nové využití či kýženého nového stádia pole les. V grafickém znázornění ten typický kopec provozu s negativními konotacemi spojenými s kontaminacemi a možným dalším cyklem. Ukážeme si několik typických vývojů kontaminace v tomto grafickém znázornění. Nejběžnější bývají kontaminace z provozních úniků, úkapů, ze skládek. To, co vzniká jako nechtěné přívažek běžné výrobě. Po ukončení činnosti areálu, a tak to bývalo v minulosti, zůstával určitý kontaminační obsah v areálu, v jeho podloží, a teprve, když se přikročilo k destrukci, či k sanaci toho areálu, docházelo k odstranění množství kontaminantů. Existují také případy průmyslových havárií, obvykle řešené ještě v době provozu toho zařízení, kdy vzniklou havárii sanačním zásahem se daří odstranit. Někdy se daří jen z části a definitivnímu odstranění dojde až po uzavření té výroby nebo opuštění toho areálu. Někdy ta kontaminace zůstává vysoká či přirozeně se snižuje po celou dobu stádií opuštěného areálu až po nějaké kýžené sanační období, kdy před další výstavbou nebo novým využitím dochází k odstranění na stanovené limity či zákonné obsahy. Někdy se daří po ukončení výroby množství kontaminantů snížit jen na určitou úroveň a k definitivnímu odstranění dochází až před novou výstavbou nějakým sanačním projektem. Máme ovšem také cyklus zkrácený, kdy v rámci provozu vznikají takové
kontaminanty, které se umisťují vně areálu, buď tedy v bezprostředné blízkosti nebo ve vzdálenějších, někdy i desítky kilometrů vzdálených lokalitách. To jsou typické kontaminace na lagunách, odkalištích, na skládkách nebezpečných odpadů. Jiným takovým případem jsou neřešené kontaminace, které jsou teprve při novém použití, při použití nějakých nových sanačních metod odstraněny opět před tou novou výstavbou. A někdy také neodstraněny. První z příkladů je bývalý cukrovar Modřany. Uvádím vždycky jeho identifikační číslo v systému evidence kontaminovaných míst, což je databáze Ministerstva životního prostředí, kam se všechny záznamy o kontaminovaných místech zapisují. A kategorii priority, přičemž A znamená bezprostřední ohrožení životního prostředí či zdraví obyvatel. Kategorie P znamená nutnost dalšího průzkumu a kategorie N, kterou tam také budu uvádět, znamená, že není třeba další sanační zásah. Cukrovar vznikl na konci 19. století, byl využíván až do roku 2002. Došlo v průběhu jeho činnosti ke kontaminaci nepolárními extrahovatelnými látkami, to je ropnými uhlovodíky. V roce 2004 byl proveden průzkum, byla zjištěna kontaminace, v roce 2005 došlo k demolici většiny objektů a odtěžení kontaminovaných stavebních konstrukcí a zemin. V té oblasti je plánovaná výstavba polyfunkčního souboru bytů, objektů obchodu služeb. V současnosti ještě tato výstavba nezačala, areál je využíván jako volnočasový a také pro deponie zemin, štěrku a suti. V takovém přehledu grafickém je na pozadí historických snímků vidět, že ta kontaminace, která vznikla v průběhu činnosti cukrovaru, byla v roce 2005 odstraněna a nyní se ten areál považuje za schopný další činnosti či výstavby. Při pohledu na historická ortofota vidíme, že od roku 1938 do roku 1953 či roku 2001 se ten areál moc nezměnil. V roce 2001 přibyla jenom jedna, dvě budovy, ale v roce 2003 již byla zahájena odstávka a poté v roce 2006 a 15 pozvolné přeměnění celého území v volnočasovou oblast a k deponování sypkých materiálů. Na digitálním modelu reliefu vidíme, že ta oblast se skládá ze dvou výškových teras. Bližší k Vltavě je znázorně na uprostřed snímku a vyšší k silnici Komořanské má vyšší relief. V systému evidence kontaminovaných míst je tato lokalita zaznačena areálově bez konkrétních dílčích hotspotů či jiných lokálních dat. Ilustrace dnešní podoby areálu. Bývalý cukrovar Hrochův Týnec je trochu jiný příklad. Ten vznikl až v roce 1972 a jeho výroba již byla ukončena a celý areál byl demolován. Souvisí to s určitým restrukturalizačním plánem, kdy vlastnická společnost musela se zavázat k jeho likvidaci. V roce 2007 až 2008 byla demolice provedena, byla provedena odtěžba zeminy, areál byl zatravněn. V současnosti je využíván společností Bramak pro výsypky zmetků střešních krytin a deponie zemin a inertního materiálu, čili úplně jiný příběh, krátký.
od historie původní louky přes zjištěnou kontaminaci, její odstranění až po dnešní využití. Ještě v roce 54 zde byla pole a louky, vidíte oproti roku 37 už s prvními tahy kolektivizace, kdy drobné pozemky jsou zceleny. Na snímku z roku 68 vidíme v doplňku takovou zajímavost. Vpravo dole vidíme zařízení staveniště, ubytoven a přípraven, které již v dalších snímcích neuvidíte. V roce 2007 už byl areál pozvolna zastavován a v dalších etapách se z něho stala spíš manipulační plocha. Je to na plochém reliéfu a snímek fotografie ukazuje dnešní stav. Dalším z předkládaných případů je Ostramo bývalá rafinerie ve Vlček. Je to rafinerie, která pochází z první poloviny 20. století. Bývalá rafinerie minerálních olejů v Ostravě na pravobřežní části údolní Nivy řeky Odry a v současnosti už není využívána. Území je postiženo masivní kontaminací podzemních vod a zemin a také chlorovanými uhlovodíky a aromáty. Toto území bylo zastěženo v roce 1997 povodní, areál byl zastaven a výroba už nebyla obnovena. Odtěžení kontaminovaných zemin nastalo v roce 1995 až 1996. Probíhá stále ještě sanace, druhá etapa. Povrch terénu již byl vyčištěn, zásobníky rovněž. A je odstraněna i kanalizace v celém areálu. Na vývoji v grafu vidíme, že kumulované znečištění postihlo po zániku celého podniku povodeň a následující etapa neznamená ještě jeho úplné vyčištění. Historické snímky zachycují postupně celou tuto oblast typickou s těmi zásobníky ropných látek a odpadních olejů. V roce 2006 již areál opuštěn, v roce 2014 stále opuštěn a taktéž je to v loňském roce 2020. Celé území se vyznačuje množstvím bodů, kde byly odebírány vzorky či monitorován obsah znečišťujících látek, což je na tom pravém snímku vpravo. Pohledy na areál ze severu, kdy ještě stojí většina těch konstrukcí. Dalším příkladem je sousední areál Lagun Ostramo, původně tedy patřících také k rafinerii. Ta historie je rovněž dlouhá. Od první světové války se tam volně na povrchu terénu ukládaly zbytky z rafinace minerálních olejů. Skládkování bylo ukončeno v 90. letech a od té doby probíhají sanační práce. Cílem je sanovat do stavu rekultivace s lesním porostem. Proběhly četné sanační práce. Dnes podnik Diamo v nich pokračuje. Vývoj v čase naznačuje snižování obsahu těchto nebezpečných látek a bohužel ještě ne jejich plné vysanování. Původně byly zde jenom malé jezírka, malé lagunky, které až v 60. a 70. letech dostaly podobu hrazených lagun, jejichž
stav vidíte až do roku 2014, kdy začala nebo již probíhala na severnější části rozsáhlá dekontaminace. Relief a množství monitorovacích a analytických bodů je zachyceno na dalších snímcích, včetně tedy obrázků z povrchu lagun v poslední době. A dalším příkladem je bývalá koželužna v Litoměřicích, která má v podstatě malý kontaminační náboj, nicméně je poučná z jiného důvodu. Je to oblast, kterou postihly dvě velké povodně, a proto ji tady také uvádím. Již od minulého století v neznámé době se na tomto místě prováděly práce koželužny. Tyto aktivity skončily v roce 2003. Lokalita byla znečištěna zejména v podzemních vodách celkovým chromem z použití činidel pro koželužny, rovněž zeminy byly znečištěny. V roce 2004 byla stavba odstraněna a dnes se tam již nachází obchodní centrum Galerie na Soutoku. Totální nebo celkové vyčištění prostoru nenastalo, protože množství kontaminantů nebylo považováno za neakceptovatelné zdravotní riziko, ale situace je nadále sledována. V grafickém představě první povodeň v roce 2002, druhá povodeň v roce 2007. Od roku 1938 nejprve malé lagunky, jak už to bývá, se přeměnily v době okolo roku 1954 větší laguny severně od areálu koželužny. V roce 65 už byly mnohem rozsáhlejší. Povodeň v roce 2002 celé tyto laguny zaplavila. V roce 2003 situace je uvedena na prostředním snímku. A v roce 2005 po destrukci areálu už vidíme postavenou první část obchodního centra. V roce 2006 došlo k další povodni a v roce 2008 až 2017 fungovala první etapa obchodního centra. Dnes na lokalitě zůstává ta oblast lagun nezastavěná s tím, že podléhá monitoringu. Jak vidíte, i na této lokalitě je vyznačena v systému evidence kontaminovaných míst modře ta postižená plocha a odběrová místa znázorněná těmi žlutými značkami. Dalším případem je rozsáhlý areál koksovna Karolína v Ostravě. Dnes již s odstraněnou kontaminací, s možným jenom požadavkem na další částečný průzkum. Od poloviny 19. století zde probíhala komplexní koksárenská chemická výroba, byla zde elektrárna, černouhelný důl, hutní výroba, areál těžkého strojírenství. V roce 1986 byla činnost ukončena, technologie byly sneseny, povrch zarovnán. Nicméně k sanaci docházelo až v roce 1998 až 2005. A odstraňovaly se především kontaminanty z pohledu zdravotního rizika pro budoucí využití. Sanace byla ukončena v roce 2005. Po dalším průzkumu zda nezůstalo nějaké zbytkové znečištění, bylo rozhodnuto o jejím využití. Sanace proběhla až na stanovené sanační limity cílové a nyní se tam nachází obchodní centrum, kancelářské prostory, obytné bytové domy, muzeum.
Vývoj opět z původního areálu po jeho uzavření, přetrvávající kontaminace, první sanační a další pokračující sanační zásahy a dnešní nové využití. Ještě v roce 46 a 64 byla celá oblast velkým znečišťujícím centrem bezprostřední blízkosti centra Ostravy. Postupně došlo k odstranění staveb, vidíte stav v roce 2003, 2006, takové první stádium zelené louky, nicméně poté, po dohledání zbytkové kontaminace, došlo k rozsáhlým odtěžbám a sanačním pracem, kdy areál byl celý připraven pro výstavbu, která je tady znázorněná ve stavu v roce 2012 a 16. Dnešní stav je na obrázku vlevo. Celá oblast byla pokryta spoustou sanačních prací a pozorovacích vrtů a odběrů vzorků. Dnešní stav vidíte na uvedených obrázcích. Dalším příkladem je O2 Saska Arena ve Vysočanech, bývalá ČKD lokomotivka. Tam se již žádná sanace nenachází, nicméně z hlediska historie areálu je to dobrý příklad. Již v roce 14 zde byl bývalý závod ČKD lokomotivka, vyráběly se tady lokomotivy, další výroby slévárenské metalurgie, kalírny, práce na výrobě těžkých svařenců. Po zbourání areálu před rokem 2024 byla vystavena víceúčelová hala O2 Arena. Analýzou rizik v roce 2002 byly zjištěny kontaminace nepolárními extrahovatelnými látkami a polyaromatickými uhlovodíky. Po sanaci v roce 2003 až 2005 byl proveden monitoring a po zbourání celé oblasti byl areál postoupen k výstavě. Zde vidíte graficky, že ta kontaminace byla před výstavbou straněna. Areál v Praze Libni byl velmi hustě zastaven výrobními halami. Tady vidíte stav až do roku 2002. A poté v několika fázích byla vybudována aréna a přilehlá zařízení. Oblast byla pokryta řadou analytických a odběrových míst. A na posledním snímku vidíte snímek haly. Jeden z posledních příkladů je bývalá slévárna ve Vsetíně, na které neproběhl žádný sanační zákrok. Slévárna z druhé poloviny 19. století pracovala až do roku 2000. Byly zde vyráběny výrobky pro osvětlovací sklo, používala se kyselina sírová, fluorovodíková a barvy pro barvení skla. Bylo zde stáčiště mazutu. Po zastavení výroby a orientačním průzkumu bylo vystaveno obchodní centrum. Nelze vyloučit nezbytnost dalších sanačních opatření. Opět je zde sice nízká, ale nadpozadová kontaminace, s kterou se prozatím vlastníci nevypořádali. Od roku 47 do roku 68 vidíte, že byla celá sklárna pořád ve stejném rozsahu a stejném areálu.
Nyní od roku 2003 postupně vybudováno obchodní centrum. Na poslední snímku vidíte předpoklad kontaminované plochy, která se nachází pod celým obchodním centrem. Nicméně jsou to obsahy, které stávající využití nijak neovlivňují. Dalším z příkladem je z oboru metalurgie huť Koněv v Kladně. Je to od poloviny 19. století velmi rozsáhlý areál s typickou hutní výrobou. Výroba byla zastavena v 90. letech a na části byly vystavěny nové sklady. V současnosti jsou tady různí vlastníci, slouží po destrukci a sanování základních budov jako plochy ke skladování a výrobě. Částečná dílčí sanace nastala v roce 1912. Jak vidíme, kontaminace pokračovala po celé období opuštěné areálu a na části areálu se vyskytuje ještě stále. Areál je to rozsáhlý, nicméně blízko centra Kladna po odstranění staveb po roce 2000 v severní části byla vystavěna nová skladovací hala firmy Dachser. A celý areál ještě je připraven k dalším sanačním pracem. Poslední, už jenom memento podniku Liberty Ostrava dříve a ArcelorMittal Steel ještě dříve Nová huť. Je to oblast, která je v plné činnosti, nepovažuje se tedy za ukončený průmyslový areál. Vznikla opět na zelené louce v 50. letech. Je to komplexní metalurgický areál se všemi látkami nebezpečnými vodám a horninovému prostředí. Průzkumy kontaminace probíhají od 90. let a dílčí sanace u řady objektů také proběhly. Historie není tak dlouhá, nicméně ještě neskončila. My nevíme, kdy a jak. V každém případě je na čase se zamýšlet nad budoucností tohoto areálu. V roce 1946 zde byly jenom v severní části drobné průmyslové objekty, taktéž v roce 1949. V roce 1953 začala masivní výstavba obrovského areálu, který je opravdu složen z řady dílčích zařízení, včetně stáčiště mazutu, elektrárny. Velmi komplexní objekt s řadou dnes již známých kontaminovaných míst. A vizualizace pohledu na Liberty Ostrava. Průmyslové stavby mají pestrý život. Mají svůj vlastní cyklus jako stavba. Mají svůj vlastní cyklus jako výroba, jako průmyslová činnost. A buď je to tedy výroba v jednom objektu, tedy s jedním životním cyklem, nebo to může být synchronní životní cyklus stavby a výroby, nebo v budově se mění výroby s různými životními cykly, nebo výroby s měnícími se stavbami a využitím území. Dále je tady teoreticky ještě měnící výroba s měnícími se stavbami a využitím území. Vidíte, že těch kombinací a pohledů na náš předmět zájmu je mnoho. Doposud se řešily
A dosud se řeší především kontaminace, takzvané staré kontaminační zátěže, chcete-li ekologické zátěže z provozu privatizovaných podniků na základě takzvaných ekologických smluv, kde stát se zaručil za odstranění starých ekologických zátěží vzniklých před privatizací. Ale postupně dochází k odstraňování kontaminací i u dalších podniků s kumulovanou kontaminací z historického provozu nebo kontaminací z provozních havárií. Do budoucna těchto lokalit bude, doufejme, ubývat po té, co byly sanovány. Budou se řešit častěji kontaminační zátěže u nových, relativně nových podniků, které budou uzavírány. A musíme si klást otázku, jaký bude postup. U dolů, lomů a skládek je ze zákona povinný tzv. Rekultivační fond nebo vytváření finanční rezervy. U dnes existujících větších zařízení, především znečišťujících zařízení, je obvykle vydáno integrované povolení a součástí toho integrovaného povolení jsou také podmínky pro ukončení provozu zařízení. A tady si dovolím citovat, to nesmí být spojeno s ohrožením životního prostředí a s rizikem vyšší úrovně znečištění. A provozovatel zařízení je vždy povinen uvést místo provozu zařízení do stavu, které nebude představovat žádné významné riziko pro lidské zdraví nebo životní prostředí. A naplňování rekultivačního fondu ani povinnost vytvářet finanční rezervu však nejsou stanoveny. Tak to bylo na závěr. Děkuji vám za pozornost a případné dotazy rád odpovím. Naschledanou.